Prosím tě, Františku, já bych tady potřeboval něco, já to tady dávám dohromady. Já bych potřeboval rozluku od stolu a od lože. Aha, to bylo za Rakouska, teď je rozvod. A to je horší anebo lepší? No, jak se to veme? No počkej, to já nevím, já to vzal tak, jako že za Rakouska k tomu bylo potřeba 13 důvodů. Tak za prvé, zlý nakládání. To jednou stála v kuchyni, křičela na mě a práskla talířem. A proč? Co proč? No proč ten talíř rozbíjela? To já už nepamatuju, ale muselo to být určitě něco vážného, protože proč by rozbíjela talíře? No to je pravda, proč? Jo. No ona je vsteklá, ona je strašně vsteklá. Ona ti taky se mnou jednou nemluvila 3 dny? Prosím. Ano, to seděla v koutě u kredence, zády ke mně, mlčela, koukala se do jednoho místa, nemluvila a brečela. A proč brečela? To už se taky nepamatuju. No. Dále, za druhý, Františku. Ona neměla pochopení pro moji funkcionářskou práci. Prosím. Jo, kdybys věděl, jak se vyjadřovala o schůzích, do kterých jsem chodil, tak by si se červenal. O schůzích. Jo, já ji nechci ubližovat, chraň Bůh, znáš mě, Františku, jo? No, ale víš, že ona mě z těch schůzí zrazovala? To snad. Jo, pane. A jednou, když jsem dělal referát o mezinárodní situaci, víš, že se smála? Ta se smála. Ano, třeba, že ta mezinárodní situace byla vážná. No, já si vzpomínám, jednou jsem ji vzal do schůze. To jsme zrovna projednávali heslo, že ještě tato generace bude žít v komunismu. Aha. Jo, to jsem si dal, když jsem ji tam vzal do ty schůze. To jsem šlápnul, pane. Víš, co udělala? Ona ti najednou vstala, ťukala lžičkou do hrnku, udělala si ticho a požádala schůzi, že by chtěla žít v komunismu s jinou generací. To snad. O, různý. Předseda jí správně odpověděl, že to nejde. To, že bych chtěl potom každej. No, ale víš, pane, já byl bílej, no, tuhej, jako sádra. To muselo být hrozný. Sádra, jo. Prosím tě, proč to nevysypeš na talíř? No, uvažuj, vysypu to na talíř a pak ten talíř budu muset umývat. No jo, to je taky pravda. Ne, vidíš. Jo. Nebo když vemu to naše soužití tak jako z druhé strany, víš? Jo. Tak, a vlastně, co ona uměla vařit? Ona nic neuměla. Ona uměla akorát snídaní, oběd a večeři. Nic, víš? No. No a neměla vkus? Neměla vkus, holka. Jednou přinesla talíře, takový talíře, a na tom byla sněhurka a 7 trpaslíků. No je to možné. Ano, představ si, 7 trpaslíků a sněhurka na každém talíři. Těch talířků bylo 6, to znamená 6×7 trpaslíků a 6 sněhurek u každého oběda. Když se to veme jedním slovem, ona ti vlastně kazila vkus i při jídle. Ano, to jsi správně pochopil. Nebo tohle. Kde to mám? Tady. Jednou jsem mi viděl, jaký pošťák líbal ruku. Ale kdyby jí líbal ruku, takový to víš, to všední. Jo. Jenže to bylo políbení ruky. Mě ti vysklo v krku. V krku ti vysklo. Bylo hrozný. Já ji pozoroval, ten pošťák, rozumíš? On ti tak tou rukou klokti ze spoda. No to jsou a ta blažena. No jo. Ta blažena ti měla oči, takový najednou, jako jí začali jiskřit. Opřená o futro, koukala se úplně jako vědma. Bylo hrůza. A vůbec, když se tak rozpomenu, tak takových věcí by bylo 1000. No jo, ale aby tě mohli rozvíjet, tak potřebuješ jednu velikánskou příčinu. No jo. Víš? A když se to tak veme jedním slovem, proč se vlastně chceš dát rozvíjet? Proč? Mhm. Tady to taky mám. Kde to je? Tady. Pro nepřekonatelný odpor. Aha. A jak jste dlouho spolu? S Blaženou? Hm? 50 let. Tak to jo. To jo. Ujík řek.